obecné profesionální předpoklady. Já jsem to už tak trošku o tom mluvil v tom prvním bodě. Vlastně jakoby, že nemůže být jakoby administrátorem úplně každý a přitom v podstatě, pokud se o svůj systém staráte, tak jste administrátorem taky z toho svého systému. Ty obecné profesionální předpoklady jsou takové, pokud chcete být administrátorem Linuxu, měli byste ten Linux znát, to znamená, měli byste minimálně ho znát na nějaké uživatelské úrovni, měli byste vědět základní věci v tom systému, to znamená, měli byste vědět, jak to funguje, vlastně jak ten systém vypadá, že je nějaké jádro toho systému a potom, že na to se nabalují vlastně jakoby ty programy a tak dále. Prostě tu architekturu toho systému byste určitě měli znát. Samozřejmě musíte znát i další věci. Vy musíte vědět, pokud se něco děje, kde máte hledat. Jo, kde máte hledat problém, jako co se děje. Teďka je nějaký problém, něco nefunguje a vy musíte vědět, co budete dělat. Jo, jako těžko zjistíte něco, co se děje, jako tím jenom, že budete před tím stát, že třeba uvidíte kontrolky, že se něco děje, že může vám to něco pomoct, ale musíte vědět, kde hledat. To znamená, je to hodně o tom, vlastně je to hodně o praxi, protože ta praxe vám přináší zkušenosti a ty zkušenosti vás potom vedou k tomu, že ty problémy, které mohou nějakým způsobem nastat nebo které nastanou, máte šanci lépe vyřešit. To znamená, ten předpoklad pro to, abyste se tím administrátorem stali, je mít jakýsi smysl pro to ty problémy řešit. Ty problémy řešit a hledat je. Ale to se nenaučíte stejně nikdy tak, že prostě se to někdo přečtete, anebo že vám to někdo řekne. Tohle to vám pomůže k tomu, abyste se dozvěděli, že existuje nějaký způsob, jak ten problém hledat, ale vy se ho musíte naučit používat v praxi. Takže možná, abych to shrnul. Základním principem je to, že vy ten systém musíte znát alespoň z uživatelského hlediska, měli byste znát jeho architekturu a měli byste být schopni hledat způsoby řešení problémů. Problém nemusí znamenat nutně nějakou chybu, problém může znamenat vyřešení instalace něčeho, co není třeba úplně triviální, co se instaluje z balíčku, ať už kterékoliv distribuce. Specializovaná činnost a související předpoklady. Tohle možná, nevím, jestli to úplně přesné, ale chtěl jsem tímhletím bodem jsem chtěl naznačit to, že ono je být administrátor a administrátor. Když si to vezmete, tak Linux sám o sobě obsahuje velkou řadu vlastně podprogramů, velkou řadu služeb. A když si vezmete, že takový ten normální administrátor, třeba takovým, jaký jsem já, nebo jaká je řada z vás, tak vlastně musíte umět všechno. Vy musíte umět ovládat, já nevím, od toho, že musíte umět zkompilovat nebo opravit nebo zatrčovat kernel, že musíte umět ovládat nějakým způsobem DHCP server například, musíte umět nakonfigurovat DNS server, musíte webový server. Tohle jsou vlastně všechno činnosti, které za normálních okolností, pokud právě nemáte nějakou specializovanou činnost, to znamená, nejste specialista na name server. Tak. To je spořič, pardon. Pokud nejste specialista, tak musíte znát všechny tyhle ty věci. Pokud ale se zaměříte na jednu konkrétní činnost, která se pro vás stane tou specializovanou a vy budete odborníkem v této činnosti, tak samozřejmě s tím jdou dále i ty předpoklady. Pokud já osobně prohlásím, že jsem specialista na webový server Apache, což není pravda, uvádím to jako příklad, tak v tom případě už já musím mít mnohem hlubší znalosti, než jenom, že budu umět ten systém nainstalovat a budu umět nějakým základním způsobem ho nastavit, budu tam umět vytvořit nějaké virtuálnosti nebo něco podobného, ale když už tohle o sobě prohlásím, tak já třeba v tomto případě toho webového serveru už bych měl minimálně znát třeba jeho API
abych věděl, že ten systém má nějaké rozhraní. Abych s tím rozhraním uměl pracovat. To znamená, abych já byl schopen třeba pomocí nějakých programů, které si sám naprogramuji, aby Apache v C-čku, jestli se nepletu, tak abych uměl v tom C-čku programovat, abych byl schopen si prostě udělat nějaký program, který mi něco bude zjišťovat. Já osobně třeba mám problém s tím, že Apache, pokud třeba si chci zobrazovat status Apache a dejme tomu, že máme Apache v nějakém modelu Prefor, kde máme 20 procesů a že ty procesy jsou zabrané, tak já si ten status nezobrazím, protože ten Apache mi to neudá. Kdybych byl specialista na Apache, tak bych si určitě napsal nějaký program, kde bych si pomocí API zobrazil ten stav těch procesů, ale to už je ono. Nejsem. Jo? Já jsem jenom prostě obyčejný administrátor, který umí ten systém nějakým způsobem zpravovat, umí ho nastavit, umí řešit nějaké problémy spojené s tím systémem, ale už neumím do detailu řešit některé problémy, které tam nastaly. No, teďka jedna z nejdůležitějších věcí, které vůbec na tom celém jsou, osobnostní předpoklady. Takže řekli jsme si, že musíte mít nějaký profesionální background, nějaké pozadí, že musíte mít nějaké znalosti, musíte ten systém nějakým způsobem znát, ale není to jenom o tom. Není to jenom o tom, je to i o tom, vlastně, jaké k tomu máte předpoklady. Začnu asi tím nejdůležitějším. Co vůbec v této práci byste měli mít jako svůj vlastnost, nevím, jestli je to předpoklad, nebo jestli se to nechá nějakým způsobem časem vybudovat, možná ano, tak je to zodpovědnost. Je to zodpovědnost, tohleto slovo bych byl rád, když si nebudete pamatovat vůbec nic jiného, když si nezapamatujete, jak se jmenuju, není to důležité. Když si nebudete pamatovat, co jsem říkal předtím, není to důležité. Důležitý je, abyste si pamatovali, že to nejdůležitější, co je na práci administrátora, je zodpovědnost. Vy jako osoby, jako lidi, kteří se starají o systémy, kteří se starají o kritické systémy, vemte si, že se staráte o systém společnosti, které běží, dejme tomu webový server, a běží na tom elektronický obchod a závisí na tom třeba 50 až 100% jejich biznesu. A vy svojí nezodpovědností tím uvedu takový klasický případ, že se v pátek večer seberete, jdete do hospody a opijete se tak, že i když vám budou volat 2 hodiny, tak se vám nikdo nedovolá, protože budete rádi, že budete vůbec dýchat. To je jeden příklad za všechny. To se stává velmi často. To znamená, mně se to nestává. Tam už je druhá věc, pokud chcete se do takových stavů dostávat, anebo samozřejmě pokud někam jdete, ale co je toto řešit, tak je na vaší zodpovědnosti, abyste si zajistili osobu, která bude schopná nějakým způsobem vás zastoupit, ale to už je trošku na jiné úrovni. Já jsem chtěl tady tímhle naznačit, že tohle je třeba klasická věc, když to nemám z pohledu, my jsme tak asi věkově na stejné úrovni vrstevníci, že víme, jak to vypadá a tam ten problém je dost značný, jo, zejména s tímhletím. Ale souvisí to i s tím, že vy si nemůžete rozhodnout sami o sobě nemůžete se rozhodnout, že prostě jako teďka já odjedu, anebo prostě vypnu si telefon. Pokud tu odpovědnost, vemete tu zodpovědnost a stanete se tím administrátorem, nevím nějaké dohody, které máte s tím zaměstnavatelem nebo cokoliv, ale pokud to přijmete, tak to musíte přijmout i s tou zodpovědností, že prostě vy za to ručíte, nebo ručíte za tu dostupnost, svoji dostupnost, a že ty problémy budete řešit, protože problémy se stávají. Nemusí to být nutně vaše chyba, nebo že to způsobí někdo jiný, ale vy to musíte řešit a musíte vzít ten systém do svých rukou a musíte cítit tu zodpovědnost, že za ten systém máte. Takže to je nejdůležitější věc. Když se zapamatujete slovo zodpovědnost v práci administrátora Linuxu z téhle přednášky, tak to bude super.